Hraniční orientační sloup byl umisťován od roku 1925 na všech československých přechodech. Sloup o hmotnosti 150 kg měl vzhled podlouhlé, úzké, vertikálně umístěné československé vlajky, pod jejímž modrým klínem byl upevněn štít se lvem z malého československého znaku. Autory návrhu sloupu byli architekt Josef Havlíček a sochař Bedřich Stefan. Pavel Kosmata a jeho kamarádi ze spolku Pošumavská jižní dráha Nové údolí se rozhodli hraniční sloup obnovit. Ženský, jste připravený? Ano. Řekni 3, 2, 1, teď třeba. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tak já jsem se po vzoru našich prezidentů rozhodl, že i tady svému kamarádovi Pavlovi věnuju čestný uznání nebo čestný vád této republiky. Tak hurá! Salutovat, samozpávě. Thank you.